Vážení diváci, vítejte u dnešního videa. Minule jsme měli na Argosovi manuál, říkali jsme si mechaniky, ukazovali jsme si video na první fázi Argose a dnes se podíváme na Argose 2. Jo, přes týden chtěl jsem se k tomu dostat už dříve, ale přes týden fakt ten čas moc nebyl a teď o víkendu, když už jakoby jsem doma, tak se na to můžeme podívat. U toho Argose, co je začátek? Na Argose vám stačí 1370 minimálně item level, ale to je na fázi 1. Pokud chcete jít na fázi 2, už je potřeba mít 1385. Pokud budete dříve, tak než dosáhnete 1385, tak budete tomu Argosovi i tím bossům dávat damage. To budete, ale nepřežijete to. Protože on vám dá třeba jednu damage, nebo vám dá obyčejnou ránu, nebo vám prostě přejede vás, co vy nestihnete tomu uhnout. A okamžitě letíte na zem. Jo, kdy vám dá třeba 40, 50 i 60 tisíc damage. A to stačí prostě, když potom do vás plivne a je po vás. Jo. Takže to neuhrajete to. Je lepší, když na tu fázi 2 máte 1385, kde už je úplně na pohodu. A ten skok mezi upgradem 1370 a 1385 už není tak hrozný a dá se to úplně v klidu udělat. Rozdělení samozřejmě jako u Argose, jak to bývá. No, je to i vlastně na té první fázi, jo, na tom začátku to vidíte taky, že vlastně máte dvě party. Jo, jedna parta, party 1 je party slunce a party 2 je party měsíce. Co potřebuje party slunce? Jakoby party 1 je destruction bomby a to je z toho důvodu, že se objeví miniboss, kde právě tady ty destruction bomby jsou docela účinné, ale využijete. Party 2 jako měsíc stačí, když máte vysoké stegry. Z toho důvodu, že tam budete mít, jo, tady vidíte, started, musíte mít item level 1385, jo, takže když to zapnete, tak to tady vidíte nahoře, že je to potřeba, jo, potom když to nemáte, tak samozřejmě budete v mňukači, protože to, vám to nepůjde, ale šli jsme v klanu právě tohohle Argose dvakrát a pokaždé jsme ho dali, poprvé jsme jednou wipeli, protože jsme neznali mechaniky, jo, takže půlka, možná tři čtvrtě celého týmu neviděla jediné video, jedinou mechaniku. A i tak jsme ho dali, protože jsme měli v každé té grupě jedno supporta, což je potřeba. A řezali jsme do toho hlava nehlava, jelikož jsme neznali úplně všechny mechaniky, tak tím pádem jsme tam jednou wipeli úplně. A to bylo tak jediný úmrtí, který jsme tam měli. Takže jsme to dali poprvé, stačilo, když jsme měli item level a šlo to, což je opravdu bomba. A těch mechanik je tady opravdu hodně. A na to, že jsme to nevěděli, tak to bylo docela dobrý. Jo, tak tady vidíte, začínáte v 8 lidech. V 8 lidech ubíráte Argosovi, uhybáte jeho útokům, uhybáte jakoby jeho spellům, co vám dává. Je to stejný jako u fáze 1, že samozřejmě, když jste měsíc, tak uhybáte damage slunce a naopak. Jo, takže bacha na ty jeho útoky. Jo, když jste měsíček, tak samozřejmě slunce vám ubírá. Když je na mapě někde nějaký měsíc, a jsou to orby, ať je to domeček, ať je to cokoliv, tak všechno, co má stejný. Co má vlastně jakoby stejnou barvu pro vás, co se vám ukazuje, tak vlastně vám dopomáhá. Jo, takže to je vlastně nějak tak stejný, není to nic složitého. Po chvilku jakoby toho řezání vás Argos rozdělí. A poté, co vás jakoby rozdělí, jsem vlastně tady přeskočil tady. Takhle to vypadá. Jo, a v tuto fázi, když Argos udělá, tak jeden tým vlastně teleportuje na minibose. To tady na videu nemůžu ukázat, protože tam samozřejmě to jsem nenatočil, ale uvidíte aspoň, řeknu vám vlastně teoreticky, jak to tam vypadá. Jo, není toho moc, ale ty mechaniky jako je dobré znát. Většinou, když Argos udělá tohle, tak vlastně 4 hráči zůstanou a rubou dál Argose, stejně jako to vidíte. A druhý tým se vlastně dostane do toho minibose, kam je přeteleportován. Party 2 víceméně nic extra dál dělat nemusí, pořád vlastně se uhybá všem Argosovým spellům, pokud možno všem útokům a pořád ho mlátí. Když vidíte, jak se objevily tyto modré orby, tak je dobré samozřejmě tyto modré orby sebrat. Jo, viděli jste, že kolega to sebral tak rychle, že se k tomu nikdo jiný nedostal a rovnou všechny sežral. Jakož to bylo modré, my jsme měsíc a bylo to modré, tak proč by to nevzal. Party 1, která je na tom druhém bossovi, to bude mít mnohem složitější, protože musí navádět party 2, která je na tom Argosovi. To vlastně v tomto videu znamená nás. Takže vždycky
v té jedničce, party 1, bude někdo, kdo to bude hlídat. Může to být support, může to být kdokoliv, koho si zvolíte z té party, který zrovna tu chvíli u té damage, když bude damageovat, bude na okraji mapy. Tam je takový okraj mapy. A z toho okraje mapy vy vidíte jakoby dolů. Jo, a jak vidíte dolů, tak tam se objevují různé značky. A podle té značky vy řeknete druhé skupině, co má vlastně dělat a kam se má postavit. Tak, poté, co vás vlastně Argos takhle přesune, tak je tam důležitá mechanika, že party 1, tam vždycky musíte mít jednoho hráče z party, podle toho, jak se domluvíte, kdo bude na kraji mapy koukat na takový dolů na mapu, a kde vlastně vy porážíte a mlátíte se s tím Argosem, a tam budou takové značky. A těch značek je dohromady 6, a každá ta značka ukazuje, co má ten druhý tým udělat pro to, aby nechcípli všichni hráči. Pokud tady ta mechanika se nepovede, tak celá ta jedna parta prostě vypne a Argos je zabije. Takže je potřeba, aby tam vždycky nějaký hráč byl, buď si to napsat do chatu, jo, kde to budou všichni číst a ukáže, kam budete, anebo jako my nejlépe to hrát v klanu, v gildě, kde si to řekneme. Takže si vždycky řekneme, kam jde ta druhá parta, ta se tam postaví a Argos vás nezabije a běžíte dál. Ty možnosti, které se tam ukazují, vlastně těch je 6, a první je značka šipky. Ta šipka ukazuje na místo, kam se musí ten druhý tým postavit. Takže vidíte, jeden hráč z party 1 ze zhora zhorubu minibose se podívá, vidí šipku, zobjeví se šipka, on řekne jo, musíte stát tam, a se tam postaví celý tým a přežije. Druhé, co tam je, je tokový kruh, a ten kruh vlastně má tokový boky, sílené boky, jo, je to taky značka, a tam stačí, když bude stát uprostřed. Jakmile bude stát uprostřed, přežije a jedete dál. Třetí část, která tam je, třetí značka, je další červený kruh, a je to takový značka prostě, jako když čarodějnice tam něco čmárají, nebo pentagramy a takové, a tam stačí, když budete stát po stranách. Nesmíte stát uprostřed toho kruhu, ale budete stát po stranách. Jo, další, co tam je, je značka takového trče, kde je potřeba vlastně stát uprostřed vlastně té modré značky. Tento terč vlastně není pro party, co rube Argose, ta dál pokračuje, ale je to pro party, vlastně, co rube toho minibose. Jo, takže je takový terčiček. Jo, stačí, když fakt jako si na to dáte pozor, tady to je potřeba stát uprostřed toho kruhu a jste v klidu. Poslední dva kruhy, co tam jsou vlastně poslední ta část, co tam je, je značka slunce a měsíce. Jo, ukážou se tam dva kruhy, jeden slunce, jeden měsíc, tam není potřeba si nic psát, jo, stačí, když se naopak ukáže domeček, jo, jakmile se ukáže domeček, tak vy vlezete do domečku své barvy. Pokud jste měsíc, tak vstupnete do měsíce, pokud jste měsíc a vstupnete do slunce, tak dostanete damage. Ale pokud jdete do stejné barvy, tak dostanete buff a tím buffem vlastně mlátíte toho Argose, jo, kdy ho porážíte. Jo. Poté, co se vlastně všechno tady to povede a všechny tyto mechaniky se povedou, jo, tak potom budete znova zase složení, zase v 8 lidech budete mlátit Argose a poté opět zase rozdělení. Akorát, že to rozdělení bude takové, že vlastně druhá parta dostane minibose a ta další parta zůstane na Argosovi. Jo, jako to bylo teď, akorát se prohodí party. Jo, teď za tento souboj, vlastně za tuhle tu druhou fázi, jsme měli tuhle mechaniku jenom jednou jsme, myslím, měli to jednou nebo dvakrát je tato mechanika. Jo, a tam se právě ukazují náhodné znaky a podle toho vlastně, co tam je, tak podle toho se uhnete. Jo, nebylo to nic tak těžkého, opravdu stačí jenom se podívat, kolega vám řekne, běžte do, musíte být uprostřed, stopnete si do prostřed a jste úplně v klidu.
Tak, tady zase byla ta fáze, kdy nás jakoby Argos se spojil, v 8 lidech ho mlátíme, ale on velice rychle prostě mu ubere ty životy a zase vás rozděluje. A teď právě ta fáze, kdy druhá parta dostane minibose a tam ta parta dál pokračuje na Argosovi. Tady u tohohle druhého bose je nejlepší, když si schováte Awakening Skilly, protože vy potřebujete udělat jednu věc. A to je to, že do minuty a půl musíte ubrat tomu bossovi 70% nebo víc, aby nedostal enrage a aby se dál nedělali další mechaniky, které musíte uhýbat, které musíte uhrát. Jo. Ty mechaniky dostanou obě dvě grupy a obě dvě grupy pak dostanou další mechaniky, jo, které vlastně vás budou zabíjet. Jo. Musíte tam dál si hlídat měsíc slunce, jo, tam šlapat, tamhle ničit. Je to potom složitější. Takže je lepší, když tady tomu bossovi prostě nadáte a prostě umlátíte. Myslím si, že pokud tady v této partě, jako máme třeba my, kdy tam vlastně máme dvakrát mage, jo, a jednou vlastně toho, jednou asasína, tak to není problém. A vidíte, že tomu ty životy budou hodně rychle dolů, jo, takže tato fáze je úplně v klidu, akorát to prostě musíte do něj nasázet a uprat mu ty životy, takže stačí prostě fakt ho řezat hlava, nehlava a ono to dobře dopadne. Jo, vidíte, že už ty životy nemá, takže úplně klídek. Jo, poté, co vlastně se vám toto povede, tak opět budete hozeni zpátky k Argosovi a dorážíte ho. Jo, je dobré tady u toho, potom u toho Argose zpátky, tak se tam zobrazují takové sošky a vy vlastně ty sošky potřebujete likvidovat, protože jakmile budete likvidovat, tak vlastně vám to zruší debuff. Takže vy dostanete debuff na zpomalení a vy potřebujete toho debuffu se zbavit. Takže potom stačí u toho řezat takové sošky a vlastně do něj mlátíte a pořád se mu jakoby uhýbáte těm jeho útokům. Ale nic, co by nešlo uhrát. Jo, je to celkem cajk a prostě ho chcípne. Jo, vidíte to, že tady se nám to povedlo zabít docela i tak rychle. Jo, dva hráče jsme měli dokonce mrtvé, ale i tak to bylo v pohodě. Jo, takže nic, čeho by se člověk měl úplně extra bát. Než se pustíte do další fáze, do fáze 3, čekejte, že opět bude můj návod, opět si řekneme něco o mechanikách, jak na tu fázi. Než půjdete na tu další fázi, tak je opět je potřeba mít zvýšený item level, ale teď si nejsem úplně jistý, který, jak vysoký item level tam byl, a to vám řeknu v příštím videu, kde si ukážeme fázi 3, protože na fázi 3 jsme ještě v týmu ani nebyli, takže zase si to dáme v planu, zase si to zahrajeme, a až to uděláme, tak čekejte, že zase bude můj manuál, kde si zase řekneme něco k mechanikám, a jak porazit Argose a být úspěšný. Po poražení Argose dostanete samozřejmě suroviny na upgrady, které potřebujete na to, abyste si udělali zase nové setovky, a je tam toho docela dost. Takže komu se video líbilo, nezapomeňte dát like, dejte odběr, protože odběr samozřejmě potěší. V druhé fázi užijte si náš souboj, užijte si náš záznam z poražení Argose. V druhé fáze mějte se moc hezky, všem přeju pěkný den a užívejte hru. Já popravdě nevím, jestli já nebo ty Shadowhunteri. To je já, pokud Stegr. Já jsem král Stegrů. A to je? Shadowhunter. It's fair. Takže takhle. Myslím, že tak jsme byli i minule, nebo moje parta byla takhle minule, jsem měl dvě stocky a došel nad sebou. Jo. Dej tomu sekundu, on si jenom destruction bombu. Hele, na tom, nebo se nebojte vypálit radši všechny ulty, ne, jo. Na minibose, nebo minibose? No, Sparta 1 na minibose. Sparta 2, vy si tam dělejte, co chcete. My dáváme na minibose taky, protože tam musíme dát na začátku těch 15%, že jo, hnedka. A parta 2 by to měla dát těch posledních 15%, ne? Za tu minutu a půl. A já si myslím, že jako naše parta, jako moje dvě socky a já jsme se dovolili v pohodě. Jo, to jste byli na tom docela dobře, no.
Já myslím, že jsem mu tam napsal docela v pohodě, co by měl dělat takové. Ale jako on má fakt destruction na 5 z 8 skillů, jako to je úplně bullshit. Jo, jo, taky teďka dělám tu bootglaivu. Ne, zatím čeká, že bude na odpůsob, na místě manipulovat. Kde je ta koza? Ty vole. Zasraný vole hvězdní války tady. No kurva vole. Orby. Pustřem koule vole. Čáry. Aaaa, stejně mi to hitlo, to má hrozný hitbox. A nedává to moc. Mezi těma prostředníma. Jepi. A už jdem po sebe. Ale dá se udat damage ještě. Jo, ale má redukovaný teďka v tuhle chvíli. Můžeš ho ještě loptat po bříšku. To víš. Třeba se mu to bude líbit. Jde po mně to kurva. To píš taky po něm. Já si hraď po to. Vy mu růžovou, vole. Vy healovačku pod Kumika. Je tomu bocasu se nedá vyhnout, ne? Pojď do mě. Víš. Teď dobrýmu bocasu se tlubě vyhejbá, bo. To je tohle. Destruction. Máme? Zatr? Teď je mláno, spořádný. Dívej se, co máme dělat. Tam nic nevidím. Ještě nebyl ještě, jsem zda. No tak uvidí. Je tam díra v zemi, ale to mají barevný symboly, ne? Tak to tu dělal za tu zemi? Ještě nic nebylo, ještě jsem nic neviděl. No nějaký jenom dymy prostě dal. Druhej stagger. Jo, mi dal stun, hej. Ráda. To není stun, to je, tam jsou takový stun. Teď je tam nějaký oranžový prstenec. Musíte stát na středu. OK. OK. Jak jsi nás tam pěkně povodil? Mě ne, já jsem spověl. Kreténe, vole! Hlava? Už jsme mu vzali všechny orgány, ne, tyva? Volačka ve středu. Jdu tam. Teď do něho bude dobrá rnič. Je smrt. Já, ale je to rozdíl, ta parta je na tom vyšší. Měli jsme jít na středu teď. Jep, to padlo. Tam je hlavně obrovský rozdíl v tom stegru, když se udělá všechny 3 stegry, tak ten boss potom prostě dostává strašný rektál. Šlape na hlavu ta kurva. Šlapni taky, bo. To je blbý, když ti kurva šlape na hlavu. To jako, odpůsobí to jak líbí, jakoby. Jak ty, no. To se ti líbí? Běhaj tam modrý kroužky, to budou orby, ne? Jo, modrý kroužky, tak to jsou orby. Když jeden myslím, tak vypil. Jo, takže musíte pozbírat všechny orby. A nezruší se to, když zabijeme minibose? Je to dost možný, že jo. Protože máme mrtvo. Při nejhorším sbírejte všechny koule, co uvidíte. Zatím jsem žádný rozdíl. Rozkaz, kapitáne. Jdu napravo. Co mám dělat? Sem, pojďte do modrý. Reportuji si. Kretén, vole. Přišli přesně včas. Dobrý, já mám 2000 HP. Slušný počet. To je jaký chudák mrtvej skoro, vole. Ale máme víc resů, takže dobrý. No, HP.
Už nemá počáky? Už mám revive, no. Lovača za bossa. Tak jsem dostal počtu. Hej, to je takový zmrt, ty vole. On se otáčí přímo proti mě. Pokaždý, ty vole. To máš, ono to máš jedno z každý strany kope. Jsme s Testfire letěli úplně stejně, vole. Vělovač tam pod bossem. Jsem tam. Taky healovačky, ty. Musíš zpívat, jestli chceš. Já jsem jenom VIP pro moje socky. Jo, jsou socky, potřebuju supporta pořádně. Ale dobrý. Pojďte ještě damage, pojďte damage, pojďte damage. Druhý damage. Zbytečnej tenhle damage. Já jsem chtěl samodávat, protože abych se nastakoval buff. Tak a teď musíme udělat 3 sekundy na začátek, jo? Takže hned účko. Okay. Ne, 15. Nebo kolik to je, no ale... Máte všechny buffy, co jsem mohl dát? Ale ne, teď mít nejlepší stěch. O, to pěkně dali. To já jsem hrozně v prděl, jestli by vás to zajímalo. Bude... Pak ty nemáš poťáčky, nebo co nemáš? Ne. No nemám, no. Je to možný? Protože mi došli na těch kurvených poisonech nahoře. Jo, aha. Jsi stál v poisonech. Mini mini boss. Mini mini. Mini mini. Mini mini. Jelovačka pod bossem ve středu. Ve středu jenom, jo? Sorry, že vám žeru revivy, prostě nemám potky. A nejhorší je, že se neobnoví ty potky, takže si paš. No, hej, kdybych si umřel a šel by... Ne, nemáš kudy. To bys do kruhu, ty nemůžeš jít vlastně do kruhu, že? To nejde. Tam ten kruh zmizí i v té první fázi, takže to je úplně jedno, kde se spavneš. Potřebuji chvilku regenerovat manu, jo? Takže dávám jeho auta taky a štíty. Ty kokote, vole, nech mi to dokástit, vole. Je to nějaký lehčí než ten první run, teda. Byste dali všichni ty, já jsem stagnutej. Snažím se. Většinou to máš na to člověka, který takhle udělaný hodit ten Whirlwind granát, ho to osvobodí. Na jeden granát, tohle. Nevím, nedávám ti healovačku. Okej. Okay. Mini mini boss. Maxi. To poslední. Vole. Prdele. To už cípni. Kubiko, dávám po tebe healovačku. A štít. Já jsem víceméně spůr na fletku, takže nás vždycky trefí všechny. Vždycky říkám, pod koho to dáváme, tak však může zbytek jít, kdybych chtěl. Jo, jak to zabrzdil předem, oprachám. Já nemám ten. Ty to moc nechal. Jsem chtěj tu. Vyplicel asi poslední ten, no. Jo, jsme bez revivu, ale tohle je na mě. Ale už to za chvilku bude ale v pohodě, už za chvilku je mrtvý. Jo, tohle jsme prostě pořád ještě posný a... Tady skoro mrtvý už.
A umřel nám tady ten... Já jsem debil. Dám do sebe vám hilovačku. Co děláte nahoře, když tak kluci zkuste pokusit ty sloupy, co to jsou v rohu? Je ten už půjde mrtvý. Ten maličko. Můžeme se jenom zabít. Už. Kde? Dobře. Já už jdu dolů. Do středu, boys. Do středu, jo. A pojď, blbečku. Po tobě, jo. A ty kameny bolí, ty kameny bolí. Jo, my jsme tady. Je po něm, dobrá práce. Jaso! Jo, GG, porci. Prostě sorsky vedou. Jako, nechom ne, se sorsky. Shadow Hunterovo, jo, ty vado. Tak já přiště budu hrát bez vás, já přiště budu sketchu a vás nesleronem. Hele, jo, já bych třeba taky jednou nemusel umřít, to by bylo fajn. Kde poznám, kdo měl jaký to? Vidíš, až to endnem, tak to znáš MVPčka. Víš, že nás rychle prodává, vod. Teď by to mělo ukázat. Chválně. No! Jsem tam jako Shadowhunter, je to dobrý. Jo, počkej, to je vlastně naše parta, jenom. Je tam, vole, je to takhle kompletně. Je to komplet všech 8. Je to všech 8? Jo. Tak dobrý, tak to jsme na tom dobře. A vidíte, kdo to vlastně dohal. Takhle Ivra má největší damage. Skoda, že nám chybí těch, no. Těch nějakých 800 goldů, no. Na ty odměně. A 1700 goldů, to je dost, jo. 2500 za celý run. A zase procentské z všech 8 lidí? Jo. Shieldu, o tom žádná. Tak shieldy jsme měli taky dobrý, ale ty healy jsou prostě, to už ti zůstane, že jo? Jasno. Shield ti dropne, ale... Tak teď o vás zase týden neuslyším.